To je oceán. Ale ten Minecraft mě samostatného nebaví. To bych chtěl s nějakým kámošem, ale zrovna teďka hraju singláč. Co ten Open Toolan? A už jich mělo ze mnou švrná, pokud jste si někdy říkali, nebo se nastala nějaká taková situace, kdy jste si říkali, že už nechcete hrát single o samotě a chtěli jste třeba přizvat kamaráda na váš svět, který máte třeba hodně dobře postavený, nebo jste chtěli jen tak hrát survival nebo cokoliv v Minecraftu a nechtěl se vám zakládat normálně server přes nějaké stránky, tak můžete využít LAN serveru. To uděláte naprosto jednoduše, že tady kliknete Escape v Minecraftu, Open to LAN. Tady třeba si povolíte cheaty, že chcete hrát na Creative a port number si můžete napsat svůj, nebo můžete nechat ten, co tam byl. Já si třeba můžu dát 65000 a teď vám ukážu, co musíte dělat, aby se mohl kamarád připojit. Možná se někdy viděli nějaké tutoriály, kde třeba si borci stavovali nějaké hamači nebo takhle. Mě hamači dost často haprovalo a nešlo. Určitě tady tenhle způsob by měl fungovat i přes hamači, což je vlastně úplně tady tato, skoro totožná aplikace jako toto. Takže pokud chcete hrát LAN server, tak si stáhnete tady tohle tu super vymoženost, což se jmenuje FreeRunMe VPNka. Taková malá aplikace, dáte free download, stáhne se vám to, pak si ten soubor otevřete a já už to mám stažené, tak se mi to tady objevilo. Co vy teda uděláte, když to zapnete? Úplně jednoduše, jednoduchou věc, dáte si tady. Tady si můžete v systému změnit název, nebo pokud vám brana firewall nejspíš to nebude podporovat, nebo spíš nebude chtít povolit, tak tady s tímhle si to můžete pohaprovat. Dáte si síť, vytvořit síť, pokud chcete vy vytvořit síť, vy hostíte ten server, tak si dá vytvořit síť, napíšete si jakýkoliv název sítě, třeba hrajeme Minecraft, heslo 1 až 8, potvrdit heslo 1 až 8, dáte se vytvořit a vám se vytvoří tady tato roomka a do tady tato roomky se vaši kamarádi připojí tím, že dáte dají síť, připojit se k síti, napíšou název té vaší síti a heslo 1 až 8, 1 až 9, cokoliv, co jste tam vy napsali předtím. Váš kamarád udělá úplně jednoduchou věc. Musíte mi teda zaplet, tady musíte mít napsané on, musíte to vám takhle svítit, aby vám ten LAN server fakt fungoval, to připojení. Skopírujete si IP adresu od vašeho kamaráda, což ve vašem případě, když vy to budete hostit, tak mu ji nadiktujete nebo si ji on skopíruje a dá si ji klasicky do Minecraftu, do multiplayeru, add server, skopíruje to tam a ten port, co vám to v tom Minecraftu napsalo. V mém případě to bylo 65000, ale abyste mi věřili, nemám bohužel teďka u sebe dva počítače, tak to teďka zkusíme s Davem, aby se tam připojil. Tak a vlastně teďka vám tady jenom ukážu, jak se tam teda připojím já a připojím tam na svůj tady na serveru, co hrajem, nebo spíš na mapě, co hrajem, jak se tam připojí Dave. Víte, že teda Dave je připojený tady na našem serveru v Renminu a teda teď už stačí jenom se přihlásit nebo připojit na vaši nějakou mapu nebo na nějaký váš svět v singlu. Tak stačí tady v Escapeu dát Open to LAN, LO cheat třeba, jestli chcete povolit cheaty, Start LAN World. Dave si skopíruje jenom tady tuhle tu vaši IP adresu, která se vlastně nemění. A když to pak budete zapínat, tak se když tak změní jenom tady ten váš port, což v tuto chvíli je ten port 65420. Což napíšete vlastně za tady to číslo v té IP adrese, napíšte dvojtečku, napíšete to tam 65420. Jo, tak a vidíte, že je tady připojený, jo, už ho vidíte v tambu, je tady. Můžete tady, máte tady klasicky nějaký v helpu, samozřejmě docela dost příkazů a myslím, že to stačí na takový ten survival, na mapy to stačí úplně v klidu a tak, neměl jsem s tím jiný sebe menší problém. Takže jo, to je všechno, mějte se fajn, ahoj.